Nazdar týpečce a výpečce, moje jméno je Pop a vítejte u dalšího videa. Dnes je to z Minecraftu. Ano, zase z Minecraftu, vlastně nevím, proč říkám dnes, když tohle video asi tam dám ještě dneska. Tak, tentokrát to bude ze Survival Games. Asi víte, o čem to je, prostě všechny zabij prostě. Ježiši, to jsou bugy. Tak, hop. No, lej. Sakra. Jo, vidíte? Takhle vypadá člověk, co má hacky a nepravý Minecraft. Já samozřejmě hacky nemám a nepravý Minecraft taky nemám. Mám pravý Minecraft. Vím, že mi to nevěříte, protože jsem vždycky jedno. Prostě nebudeme to dál rozebírat. Nebudeme to prostě dál rozebírat, to je jedno prostě, co hraju, prostě Minecraft. Můžete jasně vidět, že je to Minecraft. Tak. A za chvilku začínáme. Ještě... Oh, pardon. Ještě jsem to tady moc nehrál, takže... Ježiš, já tam nemám čestky. Tady venku jsem naštěstí jednou viděl, tak to si vezmu. Tady venku byla čestka. Ne. Tady je. No, aspoň něco. Tak se budu bránit krváčem. Wow. Omlouvám se, jestli nic nevidíte, ale já taky nic nevidím, já jdu na co bych měl jít zpátky. Týpek. Týpkové. Kolik jich tu je? Kolik jich tady je? Ne. Moc. No. Tak to byl trošku fail. Ach jo. Já to neumím trošičku. Jo, tak on za chvilku jedem. Počkej. Ocot. Tady dělá ocot, sakra. To je jedno. Možná je to hack, možná ne. A tam jsme se nasměrovali na Česku, oni se teda vyprostřed. No tak já půjdu na ty vyprostřed, že jo, a pak na tamhle to. Ano, další. Jdem na tamhle tu Česku. Jo, pojď. No tak aspoň něco, ne? Ještě on mi to ukradne. Smilec, tak ho zabiju. No tak to ne, hele. Kluku, to by nešlo. Kluku, to bych se na to podíval teda, smilec. Kde je? Dolů. Bych se na to podíval teda, hele. Tohle dělat nebudeš. Jdem do něj. Mě krás česky nebudeš teda. Mě česky vykrádat nebudeš. To ne, hele. To ne, kámo. To by nešlo. To by nešlo, kluku. Kluku, to by nešlo. Ježiš, jak se to mohlo stát? Diamanty. No, že se to nechcelo. Jde to. Nebudu vám to překládat, tu písničku, to po mně nechtějte. No tak,
To by bylo asi z dnešního videa vše a já se budu těšit asi u dalšího a zatím čusec hnusec a zatím zdarec.